2-1, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, tři, jedna, raz, dva, tři, čtyři, výborně. Hej, děláme barevný běh, dva, tři, dobře, už mají barevný, od sebe, už přihrej, raz, dva, tři, nic, hej, už přihrej, raz, dobře, dva. To je pěkně, ale má svoje, že? Zkusit teďka dál, že já nevím, že to je, ale nebo to stačí vyučet, ale jenom chci říct, že si myslím, že to vyučit pomaličku, ale jistě si chlápe svoje, ne? Tak on jde pomaličku, ne? Že to je lepší, když bude dělat, ale... Ale líbí se mi, ne? Líbí se mi, ne? Jak to dělat, ne? Kdybych to měl nějak řešit, to mě by museli zabít. Už to nebolí?
Ne, já jsem tady přijel pivíčkovou.